To je pro mě výzva, protože vlastně jsem teď na rok paběrkoval a potřebuju tu svoji kariéru zase, řeknu to na rovinu, nastartovat a Jablonec se umístil v minulý sezóně hodně vysoko, bude se hrát kvalifikace o Evropu, takže z tohle pohledu to je pro mě velká výzva. Uvidíme, co přinese tato sezóna. Mám rád tu zdravou konkurenci a určitě přicházím do Jablonce s tím se o to místo poprat a zase mít z toho fotbalu radost. Jelikož jsem strávil nějaký roky v Liberci, což je vlastně tady za kopcem, takže to derby budu hodně prožívat. Já jsem takový docela na hřišti impulzivní hráč, takže o to bude třeba ještě vyšperkovaný. Tohle severočeský derby možná prožívám víc, než když jsem byl teď v Praze. Bude to pro mě jako náročný, protože Liberec mám moc rád a zase na druhou stranu, když jsem teď přicházel do Jablonce, tak vlastně musím přiznat, že Liberec mě ani neoslovil, takže skrz tohleto to bylo, o to jsem to měl jako jednodušší při rozhodování. Jsem moc rád, že se Jablonec ozval, protože Evropa to je prostě lákadlo. A co se týče derby, tak určitě, jestli dostanu příležitost na hřišti, tak se budu rvát za Jablonec a teď jsem tady a uvidíme, co bude dál. Byl jsem strašně rád za to, že jsem mohl nastoupit do zápasu s Leverkusenem, protože ten zápas jsme zvládli a Leverkusen v té době bojoval vlastně o první místo v Bundeslize. Takže pak jsem vlastně ještě v oblík, nebo aspoň jsem se zúčastnil srazu české reprezentace, což je taky super zkušenost a jsem na tom moc pyšnej. A teď jsem v Jablonci a jsem za to rád, jako za tu dosavadní kariéru jsem rád a strašně rád bych ji chtěl zase nastartovat a něco dosáhnout tady v Jablonci. We'll be right back.